Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u mého nového videa. Tohle je už třetí díl, hraju Fortnite, Free Fire. Ej. Třetí díl, třetí fotka. Hey, what happened? Oh my god. Viděli jste to? Oh, open. 20 goldů. Jasné. Pejsek, salto. Battle Royale. Bermuda, to já už vím dávno, bo já i hraju jenom na Bermudě. Ale vyskočíme hnedka. Bo já chci mít co nejvíc zbraní. Tak, někde tam je auto. Na minimapě jsem to viděl. No jako tohle je taky dobrý vozík. No kurňa, aha. Tady někdo je, tady někdo je, tady někdo je. Já to vím, já to vím. Co jsi dovolil, co jsi dovolil? Ne. Zdrháme, dámy a panové, zdrháme. Máme to za sebou. Prozatím. Další. My good. Tak kdo? OK, akcept jsem dal na nějakou věc blbou. Ne, vezmu si tohle. Oh my god. Jedeme. VSS, já nechcu. Tady jsem málem zemřel. To už všichni víte. Tak, jednu už mám. A tak si vezmu. Tohle já nepotřebuju. Tohle taky. To je vlajka, to nepotřebuju. Vyhodím tohle. Tak a zdrháme. Konečně si můžu vzít ten baťoch. Už jsem... Oh my god, zdrháme. Zdrháme lidi. Jedem. Tak. Nikoho prozatím jsem neviděl. Jenom vidím auto. Které je staré a které já nechci mít, ani nepotřebuju. Tak, ještě horší baťok. Jedem. Omg. Tak jsme tu. Skar. Skar.
Lidičky, máme skar. Skar, víte, jak je to důležité? Víte, že to je, jak je to silné? Piu, piu, piu. Zatímco on se díval někam jinam, já jsem ho za... Oh my god, oh my... On má kos, to je dobré. Vezmu si radši pistolku. Oh my, on měl tolik medkitu? Ne. Škoda, že to nemůžu vzít. Granát. Dobrá. Skar si vezmu. Ale těžký kulomet, nebo co to je za pušku, já jsem už zapomněl. To si vezmu. V klidu. O, snowboard, nebo skateboard. Já to furt nevím, jak se to nazývá. Snowboard nebo skateboard. Tady další. What the fuck? Tak, oh my god, tohle já chci. Tady další, nebo co? Tak není asi. No tak, co lidi? Kam jdem? Fetující houby si vezmu. Já to nesnažím. Já jsem omylem zmačkl na ten snowboard. Ani nevím, jak jsem na to zmačkl. Ale prostě jedem dál. Teda jdeme dál. Bo nic nemáme, na čem bychom jezdili. No jedině snowboard. Ne, oni vypustili dron, to já nesnáším. Můj kamoš říkal, bude ještě přidat k tomu druhému dílu, hraju Free Fire intro a bude to super. No, tak tady je intro. Tak, vezmu tohle. Ber. Já jsem Free Fire nehrál 8 měsíců, představte si to. Takže tam ne. Jedeme tamhle. Nikdo? Jestli by jsem vletěl do okna, tak by jsem tuhle hru zbožňoval. No, ale já jsem skoro vletěl do okna. Hej. Hej. Backpack je full. Můj. Tak. Oh my... To je legendární věc? Legendární věcička. Tak. Zatím budu... Aha, tak to je... Tohle je těžký kulomet. Tohle je těžký kulomet, co držím v ruce. A tohle je jenom těžký kulomet, co držím v ruce. Už to chápu. OK. Tak, lidičky. Omh. Já tam chci. Nahoru. Bo tam je baťožek. Baťo. Oh my god, tady jsou dva. Co to je za textura? Nebo co je to je prostě za bug nebo... Žádná pečka. Já natačím. Počkej, dámy a pánové. Tak, jsem tu zpět. Tady je další těžký kulomet. Nějaká granata. Dělám si srandu, já vím, co je to za granata. Já si nepamatuju přesně, ale ona asi dělá ten... ledovou stěnu. Uf.
Mám jenom jeden kill a nikoho jsem neviděl. Kromě toho týpka, kterého jsem viděl na začátku. A toho týpka, kterého jsem nezabil. Tam někdo je. Aha, to je jenom Dan Gerzona. Tam jsou fetující houby další. Dajíš. Co je v tom autě? Nevím. Tak to je jedno. Mami, zavři dveře. Prosím. No, ale ten začátek je dobrý, ne? Docela. Točím už 11 minut. Tak, jdeme. Dál. Jestli uvidíte nějakého týpka, kterého jsem já neviděl, bohužel, tak mi to napište do komentářů. Bo jak jsem se narodil, tak jsem nemohl vidět. Mám špatný zrak. Tak, o čem jsem tam mluvil teda? Takže, jestli tady někoho uvidíte, tak prostě to řekněte. Oh my god, další těžký kulomet? To není těžký kulomet. Není to těžký kulomet, já srandu. Snajperka. Mě to je jedno už. Tak. Jdeme. Tady někdo zemřel. Jak chápu. Jdeme. Tak, někdo mě sleduje, asi ten, kterého jsem zabil. On byl asi AFK, ne? Nebo můj kámoš, já ne. Sakra! Pablo! Mini Uzi? Ty si děláš srandu ze mě, jo? Ej. Tak jaké místo? 8. Lobby. A jsem měl plná hepečka. What the fuck? Co to, kdo to byl? Tak, berem. OK. Uk. Někdo mi právě teď dával invite. Viděli jste to? A teď nikdo není online. Kalbesk. Tak naschle lidi, dejte mi odběr, like na tohle video a nehejtujte. Bo já vím, kde bydlíte. Přijdu si pro vás. Naschle. Nehejtujte, dejte like a odběr na video. Naschle.